Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Tak se mi to sešlo prostě na mojich stránkách www.mikecase.eu, kde se mě zahltili, doslova zahltili bitvama tady se Škodovkou T56. Já chápu, je to nový prémiák, je to brutální alfa, brutální stroj v tomhletom podání. Tak jsem si řekl, že teda ještě OK, vybral jsem tam nějakou takovouhle farming simulaci a jdem se tady na ní společně podívat. Klidný pobřeží, jsme na topu, je to bez artinky, takže vyrážíme tady doprava a uvidíme, no. Tak tady asi jako nemusím říkat o tom, jakou to má prostě alfu, že jo, jak je to zákeřný, že to má prostě pomalu jako vlastně 130 mm dělo, stejně jako to má ta desítka. Mimochodem, právě před tímhle, protože se připravuju samozřejmě replay na další dny, tak jsem natáčel replay právě s tou desítkou a to je brutální, takže pokud tady máš členství, tak se jdi podívat. Je to teda zase z ruského serveru, takže chápeš, a tentokrát tam nic nebylo AFK, ale jako ty kráso, musím říct, že se asi jako těším na ten stroj, jako ty vole, ta desítka vypadá fakt jako taky brutálně zákeřně, takže určitě pokud dokážeš tohle a máš členství, běž se určitě jako podívat. Mimochodem, děkuju moc, teďka ještě nedávno jsem dával, že je na 133, už je na 135, takže děkuju vám moc, kdo prostě mě tímhle tím jako podporujete a dáváte členství, děkuju moc. No! Tak, rozdali jsme tady hned bolest, parádička. Musím říct, že jich je tady taky dost. Dělíčko, možná bych si ho i... No dobře, tak přece jenom je to na kratší vzdálenost, ale teď si ho opraví, chápeš, jakože teď si ho opraví a že si ho neopraví, možná si to asi jako dotyčný nevšim, ale ve chvíli vlastně, kdy dostal to dělo a Emil, tamto AMXO, tak vlastně Emil s rozbitým dělem, který si stejně opravil, víš, takže možná spíš si z toho nevšim. Tak tady 29 na haldoňáka, je tady, fakt je tady toho docela hodně, takže pohoď zase, jedna rána kapitána, no pohoď, pane Helkete, tady, jako nevím, tady s panem Helketem v takovém matchmakingu určitě stát někde vzadu, modlit se ke všem svatým a doufat, že si něco jako nastřílíš, no. Tak během chvíle tam máme 2700 damage, jako proč ne, takže si myslím, že 29 málo využívá svůj potenciál být tady v tom haldownu. Tak nějaký pancík, který nám tady drží, pozor, tady jsme dingli a tady zkoušíme to AMXO a AMXO je dead. No mimochodem tohleto AMXO je nejvíc tragický stroj, snad jako co znám ve vodku, ty vole. Jako snad tragičtější stroj jako neznám. Co, počkej, vždycky jsme si říkali, jaký stroj je nejlepší. Teda, jo. Napište mi podle vás, jaký stroj je nejvíc tragický. Za mě určitě jako AMXO. Jako fakt AMXO. To francouzský sedmičkový AMXO je jako mega, mega jako velký pluser. Tak, pojď, hlavně zaměř velice dobře, protože ona ta 45 do toho haldownu právě umí občas cinknout. Samozřejmě viděli jsme to před malou chvilkou. Tak, tady modelína zleva, naštěstí se nás nevšímá, ona se samozřejmě zaobírá, ať už tím VZ-tem za náma. Jo, vypadá to, že se zaobírá tím VZ-tem, tak je to fajn. Tak, tady ta 29 samozřejmě bylo by fajn už ho zlikvidovat. Přece jenom pár HPek, pojď tohle. Bohužel, on nám dává jenom ta trečíno a sníhneme ještě teda vaničku. Sníhli jsme teda ještě vaničku za 4 kilíčka. Tak ale to je škoda, že jsme teda tu 29 nestrestali. No a pozor, my kepujeme a pokud se, ale tam se už vrací i oni, takže nevěřím, že by to dotyčný kepli. Už tam máme přes 4000 damage, zatím se tady krásně teda přestřelujeme. Pojď, ale 29 je fakt jako zmatená, no. Parádička, pojď. Ideálně. 4800 a 4 kilíčky. Nabíjíme, nabíjí to kolem 20 vteřin, jestli jsem toho zaregistroval správně. Tak, tady je ta modelína, modelína nám posílá a dává i munici. Je tam ta IS-3, ještě Ačko, tak na to si taky musíme dávat pozor, protože přece jenom kdyby byl nabitej, tak by to pro nás nebylo úplně dobrý. Tamhle právě, my už budeme mít dobyto, kašleme na progeto, tady si myslím, teda na modelku. Ajajajaj, tady ta rána nám úplně jako nevyšla a při tom zajíždění teda mu tam posíláme 446, ale bohužel teda Centurion umírá, uf,
jsem si říkal, že nasera, teďka bude trošičku teda šikanovat ta modelína, ale naštěstí teda to veze to za náma nám pomohlo. Tady využíváme teda aspoň kámoši k tomu, aby jsme se coverovali proti té IS trojce. Prohráváme, druhá strana teda padla, útočí tam Tiger, ale máme na vázi AMXO, tak by to nemuselo být tak bolestný. Akorát nám vypršely opravy, takže můžeme opravit munici. Nabijeme. Teď otázka, je tady, já jsem akorát, krát jsem si říkal, jestli ho náhodou někdo nekavruje, takže pojď. Přijde mi, že to relativně dlouho dotahuje, ale pak dotáhne, že dáš pěti bábu. Dobrý den, až ty probil, pozor. Ona přece jenom ta kopulka se dá trefovat, já když to potkávám, tak paradoxně já s ním jako problém úplně nemám. Musím říct, že mám zatím teda štěstí na to, že když tu kopulku vidím, tak aspoň, že má tu kopulku, že jo, protože představujeme si, kdyby to dávalo takovouhle damáž, bylo to relativně takhle pohyblivý. A nemělo to třeba nějakou kopulku, bylo by to fakt jako nesmrtelný na věž, takže zaprpánu za tu kopulku. Tady teda, bohužel teda umírá, ale my jsme přijeli včas na to, aby jsme ho típli. Možná bych se na to vykašlal a dal přebíjet. Než k nám dojede oni ATčko. Tak, parádička, přibíjíme. A vypadá to, že to oni se na nás asi bude plazit. A možná i to ATčko, no. Ale tak ATčko má hrnec, zase, ale pozor, nechci se s ním přestřelovat, protože teoreticky, kdybychom ho... dobrý den, kamaráde, dobrý den, je tady. Máme ho teda na ty dvě, takže pojď, si jsme jednu ránu dostali, ale to je ono prostě, chápeš, můžeš si ji nechat narvat a pak ho prostě zlikviduješ, smažeš ho z povrchu zemského. Ty kráso, sedmý klíček a ten je 7000 damage. Něco po nás vystřelilo a to bude asi to ATčko. Sůčko je u nás, pozor, čekal jsem, že se tam teda dřív objeví ten tygr, než to sůčko, ale hele, počkej, my bychom ho mohli tady krásně vidět, takže pojď, ukaž, přes 500 metrů a pojď mi. Maše s trečínem, padáda, 446 by nemusel být problém a dáváme bohužel jenom 417, ale i tak, prosím, jo, přes 800, takhle jako, dáváš si, hezká prácička. Tak, kluci se s ním poprali, teda s naší pomocí. Tiger se teda objevil někde na tom středu. Překvapilo mě, že to tam teda nedrancoval s tím sučkem. Tak, znovu nabito. A půjdeme najít to ATčko, ne? Akorát jsem si říkal, kde pak máme pana Tigříka. Tak, pan Tiger teda vystřelný. Ale jestli sem čumí to ATčko. To je ono, teď. A znovu munice, kámo. Znovu munice, ty vole, a cinkačka, pozor, takže teď je to hodně nepříjemný, ne, tady nám to dělo, pojď, to musí být, kamaráde, ty vole, ty jsi vybíral teda, kamo budeš probíjet, kamaráde, hodně dlouho, ty vole, tak, Tiger možná, kdyby byl co k čemu a věděl o tom, že ránu jednu jsme cinkli a zabili jsme to, tak na nás samozřejmě měl vyjet, tak aby si dal aspoň nějakou damage, než my nabijeme, teoreticky by nás, nevím, jestli by nás stihnul ustřílet, přece jenom jako jeho DPM už není takové, ale zase se mu zvýšila alfička, no teď samozřejmě moc se snaží ujet. A pojď mi, devátý klíček je tam. 8800 damage, 9 klíčků, ano, nebyla Artinka, byli jsme na topu a tam tenhle ten stroj je teda nepříjemně vražedný, jako nepříjemně. OK. Děkuju za zaslání samozřejmě na moje stránky. Vy, co jste mi tam poslali další ty, tak já jsem si je uložil a dám je zase někdy jako do budoucna, ale nebojte, mám je uložený, ale abych to tam teďka jako samozřejmě nehonil zase, aby tady nebylo přeškodovkováno, rozumíme si. OK, no jdeme se podívat, jak to vypadá na papíře. Emečko tady samozřejmě nikoho nepřekvapuje, co si budeme povídat. Má tam teda Redly Walters, protože teda těch 9 kilíčků má tam zásadní přínos, OK. Ocelovku, je pravda, že tam docela jako cinkali, největší damážos a Top Gunos, samozřejmostí. Suma sumárum teda 8820, 6000 rozdíl mezi druhým objektem 703 a ten si vem, že 703 je podle mě taky velice silný, ale zase je pravda, že my jsme tam chytli většinu týmu, takže my jsme do čeho asi střílet měli a mohli. U nich teda jestli Ačko si docela nafarmilo, to si taky myslím, že na osmičku je velice krásná práce a na sučko taky přes trojáka je hezký. 27, 27, 23. No zatím to vypadá, že to chování dělá je velice, velice zajímavý. A odzinkali jsme teda ty 3000, máme teda ještě 81 000 do plusu na to, že jsme teda stříleli lepší municí. Přes 4000 expo, za mě pěkný, hezký, vražedný.
Ok, děkuji moc krát, že jste se koukali. No, budu se na vás těšit se příště u dalšího videa, po případě streamu. Čágo.